A jak tak Jeníček a Mařenka bloudili lesem, objevili chaloupku celou z perníku. V chaloupce žila ježibaba, děti chytila a zavřela. Mařenka jí musela sloužit a Jeníčka si ježibaba vykrmila, aby ho mohla sníst. Když byl dost tlustý, chtěla ho posadit na lopatu a strčit do pece. Jeníček nevěděl, jak se na lopatě sedí, tak mu to ježibaba ukázala. Děti rychle šouply do pece a honem utíkali domů. Jeníčku! Maruško! Můžeš toho laskavě nechat? Co to mám, fujka? Já jsem říkal, že budete sticho! Jsi neslyšela? Čuhík! Jeníčku, počkej! Počkej! No vidíš, jsme se kvůli tobě ještě ztratili. Ze zora bude líp vidět. Au. Pardon? Jeníčku? Mařenko, tamhle je světýlko. Au. Pomlouváme se. Musíme tudy. Ne, ne, tam ne. Tam vám nebudu moct pomoci. Naschle. No to je paráda. Jeníčku, ne! Kdopak mi to tu loupe perníček? To jenom větříček. Ale ty jsi roztomilej chlapec a máš rád čokoládu, viď? No, pojď ke mně, pojď. Já mám pro tebe něco mnohem lepšího. Mhm.
Já už teď sladkosti nemůžu ani vidět. Tak, a slaninku, slaninku. Kde je ta slanina? Kam si jenom dala? No tak, kde pak je? No, no, kde je ta slanina? Ne, ne, je tady, jsem jí dal nahoru, abys na ní nemohl. Není tady, není tady. Když tahle ta ještě zlouzne, tak už musí prasknout. Že jsi mi ji sežral, ty jeden darmo žrouté. Mohl jsi být na slanině, budeš na sucho. No, sedni. Ty nevíš, jak se to dělá, zase bych to ukazovala, Tomáš. No co to? Toto moje lopata. Teď bych si udělala novou. Z tebe bude lopata. Co to dělá jako? Přece lopatový kouzlo. Abys měl na čem sedět, ne? Do zdochu. Já nejsem to starý. Do pečic. Tak chvílek. Už to bude. Co chceš dělat? Udělat lopatu z tý baby. Kde je moje nová lopata? Lopato, kde jsi? Kam jsi se schovala? Lopato! Kam jsi se schovala? Čičino! Máš ji? Čičino! Kde je? Čičino! Čičino! Čičino!
kousek, ne! To krlátko! Jak chceš. Mohl zbejt s přílohou, budeš jenom s chlebem. Hej, paní! Co? Hned nás pustíte, nebo z vás udělám lopatu. Křesílko! Košťátko! Děda! Puste nás, nebo? Jídlo a lopatu. Nikdy! Jída! Proč brečíš? Když já nevím, která je Mařenka. Já jsem ti říkal, abys tam nechodil. Tak je hoď na zem. Zkusíme, co se dá dělat. Je, děkuju. Není zač. Domů se jde tam, ale... A co já? Ty to budeš muset vyběhat. Neměl jsi jíst sladký. Děkujeme. Tati, my byli... Tati, my jsme fakt zažili něco neuvěřitelného. To nemůžete vydržet aspoň chvíli sticha. Thank you.